Nazdar lidi, vítejte u dnešního videjka a v dnešním videjku jsem se rozhodl, že si zareagujeme na Shopaholic Adele. Takže tak, aby to nebylo pořád jenom či Fitman, protože už ty reakce byly nuda. Takže se tady zareagujeme na Shopaholic Adele. Jakoby nejdřív, že vyhodila toho svého chlapa Honzu, nebo jak se jmenuje, a potom si zareagujeme na to, že ho jakoby, no že on jí požádal o ruku, takže tak. Jdeme si na to zareagovat, let's go. Už za těma holkama tady v tom bytě nebudeš. To ti garantuju, okay. Tady si skončil, frajere, už to tak, mám na plný to. Zuby. Ahoj, konec lásky. Ako sa máte? Toto je News TV a máme tu nové video. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, určite zanechajte odber. Poďme na to. Nic proti, to je jedno, otec som odpočívala, to je jedno. Influencerka Shopaholic Adele definitívne prekročila čiaru. Počas svojho živého vysielania sa prudko pustila do svojho partnera Jana Kulasa, čo ho priviedlo k záveru, že už toho má dosť. Rozhodol sa, že svoje milovanej dá jednoznačné ultimátum. Povedal, že ak sa k nemu ona nezačne správať primerane, tak sa od nej vzdialuje. Je tento ich nový konflikt skutočný? Skoro každý užívateľ sociálnych médií si uvedomuje, že správanie notoricky známej influencerky Shopaholic Adele je často nevhodné a prekračuje hranice. Adele však nemá hanbu urážať len svojich sledovateľov. Ostro sa dokáže pustiť aj do svojho partnera Jana Kulasa. V posledných dňoch sa jej vzťah k nemu takým spôsobom zhoršil, že začali vážne uvažovať o rozchode. Pre Kulasa to zrejme dosť presiahlo toleranciu. Adele sa dokonca na svojom živom vysielaní poriadne pohádal, keď oznámil... Kamo, ale ja třeba nechápu, jak taký pekný cápek, akože reálne není ani hnusný, ako proste jak ona, jak s ním môže bejt. Proste ona je úplne, kamo, nechutná, doslova, a ten cápek není až zas tak hnusný. Že končí ich vzťah, neskôr zverejnil na Instagrame pomerne prekvapivé stanovisko. Z mnohých výpovedí vyplýva, že takmer neexistuje človek, ktorý by bol vo vzťahu s Adele a nemusel znášať jej neprimerané správanie. S jedným z jej bývalých partnerov išlo dokonca až do psychického a fyzického týrania. Sledovatelia majú pocit, že Adele si myslí, že svet sa točí iba okolo nej a očakáva, že všetci okolo nej budú pošľapávať na špičkách a podriadovať sa každému jej príkazu. Ak sa tak nestane, pravdepodobne sa rozpúta peklo. Tak, ideme ďalej. Väčšina jej bývalých partnerov bola podľa mnohých sledovateľov veľmi poddajená a nechávala si jej nevhodné správanie páčiť. Aktuálny partner Kula sa však zdá byť iný. Spoločné hádky, ktorý tento pár má počas svojich online vysielaní, sa v posledných týždňoch stupňujú. Zdá sa, že Adelin hnev je často vyvolaný tým, že Kula dostáva od sledovateľov o mnoho viac darčekov než ona. Fajn. Nechceš? Ty si ho nechceš, bejt. Chováš. Tak se nadíš. Já se prostě. On zase myslel, že zapalil galena. Tak taky no. No jasně. Tak ty si tady budeš ticho, to je můj pronájem. Jak jinak? Je to můj pronájem, budeš ticho. Na nedávnom živom vysílání sa Kulas... Kámo, sorry, ale... Co to je? Tady to je můj pronájem, tady budeš ticho. A Adele dostali do takého vážneho sporu, že Kulas vstal a opustil byt. Dnes odchádzam, len si nabijem telefón a idem preč. Chce to, nech to má, oznámil Kulas svojim sledovateľom. Čo však spôsobilo, že sa rozhodol opustiť Adele? Ona sama mu totiž povedala, aby z bytu odišiel. Vypadni domů. Tu budeš ticho, to je môj prenájom. Zbali si veci za minútu, to ti garantujem. Zvyšovala Adele hlas na Kulasa. Nálada a správanie Adele sa menia ako na horskej dráhe. Tá babi strieda náladu každých 10 sekúnd, píše na Facebooku jedna používateľka. V jednom momente uráža Kulasa a hovorí mu, nech ide preč, a o chvíľu na to ho oslovuje zlatíčko. Nekrič tu na mňa, choď preč, ja ťa tu nechcem, už to pochop, ja ťa tu nechcem, rozumieš mi? Hovorí Adele Kulasovi. Na živom vysielaní potom Adele oznámila, že už nie sú s Kulasom spolu. Kulas teda urobil, čo slúbil, vstal a z bytu odišiel. Zdá sa však, že to nebude nadlho. Jdu do své ložnice a môže si mrdat, co chce, vole. Je to moje ložnice, moje postel. A že si môže vykeci, jaký chce. To je hrozný. Môžu ho vyhodit hned, není problém. A jdu do své ložnice, není v prostý postel. A může pokračovat a víte, kde skončí. U mě určitě ne. Kámo, proč jí někdo vůbec posílá ty růžičky, já mám fakt dost.
Díky, Renato. Ano, fakt dost. Je, ahoj Lukáši Pokorný, ahoj, děkuju. Ty, jak se vůbec máš? Já hrozně. Isabel, děkuju lidi, já to budu vypínat, mám 13% baterky, jako kdyby vás to zajímalo. Takže to budu vypínat. One duel? Já si ružičky. Jak jsi prdel? One duel? Tak jako se nebudeš dávat duel. Tak ty nechceš? Kdo řekl, že nechci? Tak jeden duel si dám. Co to je zachování, kámo? Ona je totálně agresivní, že jo? Kámo, doslova. On se jí normálně zeptá, chceš se mnou dát duel? A ona že, co si to dovolíš se mnou si dávat duel? A potom zase začne, tak chceš ten duel? Co to je? Do prdova, tady jsi skončil. Tady skončil. Jsi skončil a neřvi tady. Pojďte, ještě, pojďte. Proč bych dal vás někým jiným, aby si dal duel se mnou? Docela sviňárna od tebe. Kámo, doslova mu řekla, že nechce s ním duel a že odejde z místnosti a pak na ně začne řvát, že ať je sticha, že on nechce dát duel s ní. Doslova se jí zeptal, jestli nechce dát duel, ona mu řekla, že ne a pak mu zase tvrdí, že chce a že je nasrán, že dělá duel s někým jiným, co to je. Ty nevíš, co já chci. Ty to nevíš. Na nevzdychy, je to pravda. Už za těma holkama tady v tom bytě nebudeš. To ti garantuju, tady si skončil, frajere, už to mám plný zuby. Vidíte to lidi, ty vole? To mám za to všechno, ty vole, že tady platím všechno, já od srpna. Ty vole, že mu ještě vařím všechno. Kámo, vaříš, o tebe bych se nesežral, kámo, ani píčo. Žeradlo pro psy, kdyby se uvařila. Já mám dost, já nikdy nemůžu jít klidnej život, dokud můj takovýhle kluky, ty vole. Tak a jde spát na gauč on a Adelko. Von určitě, prosím tě. On radši bude ležet v mojí měkký posteli a mě nechá spát na gauči, prosím tě. Aby tě především z toho by to vykopl. Že mám zničený záda, to je mu úplně jedno. A kdyby to nebyl můj byt, tak bych zdrhnul. A při streamuje s někým jiným, už je to. Nechci dávat se mnou duely, tak tady prostě nebude. Kámo doslova jí řek, jestli chce dát duel a ona na to, že ne. A pak ho naštkla z toho, že s ní nechce dávat duel, i přesto, že se jí minutu dozadu, půl minuty dozadu se jí na to zeptat, to je úplně. Tak si o to sám. Lidi, já budu končit a půjdu pryč, já se musím jít projít, já tohle to nepotřebuji rozdejchat. To je extrém. Já se musím jít projít. To je actual bez extrém. Něho. Já se chci projít sama, s pejskem. Chudák pejsek, ty vole, fakt. Já jsem myslela, že už konečně na streamu, ty vole, bude klid, ale pak ty vole dává mi duel, ty jo, a bere mi akorát fakt moji práci. Oh, tak mi prost. Akorát prostě bere moji práci. A Renato, ty můžeš jít taky víš kam, že o prdele. Ne, ty bys mohl jít do prdele. Na další den po vysielaní uverejnil na svojom Instagrame velmi zaujímavé vyhlásenie. Oznámil, že Adele je stále jeho partnerkou, avšak zdá sa, že už nie nadlho. A really? Ano. Jsem u Adelky, ale řeknu vám to takhle. S Adelkou jsme si vymluvili, řekli jsme si, co je špatně a takhle. Aha. A dal jsem vůbec jí takový... Vůbec si nedákeš, aby se s ní byl dál. Ultimátum, že jestli k sobě nezmění to její chování ke mně, tak ji opustím. Ale jinak, já vám všem děkuji za tu podporu. A na jednu stranu věřím, že Áďa se po tomhle dokáže změnit. Neukáže. Věřím tomu. Pořád se jiná pí. Vím, že nějaký lidi na mě teďka budete naštvaný. Jo, to chápu. V pohodě. Ale vím, že tady budou i lidi, kteří stále při mě budou stát. Takže já vám děkuji. A uvidíme se na dalších streamech. Mějte se hezky. Papa. Papa. Povedali sme si, čo je zlé, dal som jej také ultimátum. Ak nezmení svoje správanie voči mne, opustím ju. Nevieme úplne isto, akú vieru by sme tomu mali dať. Mnoho sledovateľov však má svoj názor. Niektorí označujú túto situáciu za ukončenie ich vzťahu. Avšak prevláda skôr názor, že obaja veľmi dobre vedia, čo robia. Na sociálnych médiách mnoho používateľov hovorí o tom, že celý ich konflikt môže byť zaranžovaný pre zvýšenie sledovanosti. No, tak nie je možné, aby tí dvaja nedokázali zastaviť a ukončiť to, čo predvádzajú. Zvádzať ľudí naživo na peniaze a potom sa im bezohľadne smiať, to je už úplne dno, píše na Facebooku jeden z používateľov. A čo myslíte vy? Ako táto celá kauza a tento vzťah dopadne? Dajte mi vedieť dole do komentára. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like a ak chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber. Každopádne, ešte sa tady podívame. Tady to bolo teda video vo rozchodu. Přitom sa teda nerozešli a tady zase z ničeho nic. Tady máme nahrávku. Zase z ničeho nic, aký ten Honza požiadal o ruku, akoby. Tady hnedka. Ničeho nic prostě vat.
To je Red Face, mám pocit, jo. Vem, co to je. She said yes, kámo, klasika. U tohle nechci vidět. Ještě jednu zamilovanou, prosím vás, já jsem... To je strašný. To je hrozný. Já to nechápu, kámo, fakt to nechápu. Já to nepochopím. Tohle je prostě sračka totálně. No, odpad a cokoliv dalšího. Půjď do píče. Ještě na mě, prosím. To je hrozně. Ještě jednu zamilovanou, prosím vás, já jsem... Dobrý, no. Každopádně totální odpad, kámo, nechápu. Nechápu, já bych prostě z toho baráku asi zdrhnul. Takže tak, a děkuju za dokoukání tohle videa, až jsem, jste to se mnou dokoukali, protože já než jsem natáčel, já jsem si vůbec říkal, tyhle, mám to natáčet. Fakt jsem nechtěl vidět ani ten ksicht, protože se snažím vyjebat co nejvíc tomu jejímu ksichtu a nekoukám se na ty drama. Ale tohle už je moc, no, tak jsem to natočil. Každopádně děkuju všem, kdo zlídnul tohleto videjko až sem. Dejte like a odber na videjko a nevím ještě, kdy tohle video vyjde, uvidíme, ale každopádně nevím, jestli už to vyšlo nebo ne, ale 11.9.18.00 doufám, že budete na streamu, budeme reagovat na Clash of the Stars Česku, takže tak. Děkuju vám všem, kdo jste dokoukali tohle video až do konce, dejte like a odber a vidíme se zase. Zatím čau, příště. Přes zelenou louku, šel za ní, myslivec, péro na klobouku. Pejsku náš, co děláš, jest tak veselá, ale řekl bych vám, nevím sám.